Tak, welcome to zákulisí. Heidi Vědeka říkala, že nic nevydávám. To je divný. Jsem to všechno vydal, ne? Nebo ne? Pravdě, že nic. Hej, můžeme pozdravit Heidi? No, v zákulisí. Ahoj, zdravím vás. Samozřejmě tam přes 1000 lidí, takže vás zdravím samozřejmě. A co jsem to chtěl říct? Jo, a vydávat videa budu kdy? No, to pro mě taky zajímavé. Jo, taky jo. No, ani Heidi to neví, jo. To je zajímavé. Já si budu vydávat videa, až já budu si... Řekni, že jsi jiný. No jo, jsem jiný, no. Počkej, to je nějaká písnička, ale... Počkej, to, já bych to zaspíval, ale já nemůžu říct do toho, že? Autorský práva. Počkej, mě to taky říkal, že jenom jsem to poprstal, nevadí. Sorry. Táta říkal, nebuď línej. Já nevím, jak to říkal. Jo, nebo dostanou do držky. Můžu se to měl táta, jo? Jo, když se tady spodíte, tak můžu být tady taky v zákulisí, to jsme natočili. Ne, já jsem jenom tak tyhle ty pánové se chci. No a co, jako, bože. Jo, Sašu, opravdu srazovám to, čiče. To se dává čekat. Na ty zíš chodí, máš, ne. Takže my tady v zákulisí a samozřejmě uvidíme se již brzy, až Heidi bude chtít. Kecáš. Až Heidi bude chtít, tak já vydám video. Já nebudu vydávat video, dokud... tak já chci, abys dneska vydal video. Ježišmarna, tak dneska video na YouTube. Tak se posáď, třeba na... Možná se dočkáš. A nebo se teď a koukej, vole. Někam dozdí. No, nevadí, já se vydám teda, no, že jedy chce, tak já to vydám. A co chceš vydat teda, mi řekni ještě? Co pak já nevím, co tam máš? No, hodně. Tak to chceš, tak si řekni, počkej, teď si řekni, teď je to zákulisí, jo? No. Tak si řekni. Já nevím, co tam máš. No, mám tam to fakt hodně, takže chceš Clash? No, tak to ani dám. Dobrý, tak chceš, ne? Psychopat Bane? Vůbec. Taky? Chrudimský bezdomovce? No, třeba. No, tak jo, tak se sejdeme na YouTube, Heidi rozhodla a je to tak. Takže se mějte, já jsem nesledujte. Tak pokračujeme videu. Tady zákulisí. A chtěl bych říct, že jsem byl asi na dámských záchodech, protože jako prostě co, jako. Pak já vím, co to znamená. Co to je? No, ale samozřejmě, my jsme nebylové, že to víme, ale jako já tady nebudu toho. A vůbec, a bude se natáčet, že tady bylo všude, jak je to poděno. Můžu si klidně krizovat security. Co? No, takže... Takže nic. Bude tam bude lidé skračet. Takže jdeme dělat bordel do Kaufland. Kaufland prudím. Lepší jak na nádraží, vole, s těma, vole, nevím, jak je nazvat. A my jsme končili, takže za chvilku uvidíte. Nic, pokračujeme dál, vole, protože Heidi tady má nějaký problém. A... Já mám problém s tebou. Jo, aha. Blbý. Tak jsou lidi to, že jsem. Mě minule řekli, že tady nemůžu natáčet v tom pochodňákách. Co? Já vím. Řekli mi to. A oni se natáčejí mě, tak já můžu natáčet je. Je pivo. Co? Jo. Tak one moment, jdeme pro pivo. Tak už jenom ukončení rychle videa jenom. Stojíme tady s Heidi u Hyundai. A jim říká, ta Hyundai je pěkně hnusná, vole. No, tak to má pravdu, vole. To je nějaká zamrdaná asi. Nevím, prý hnusná. Ty vole, tady normálně, tady už vole, je Ferrari, vole. Ona v Dubaji už skoro, vole. Ale skoro. Nic do auta. A či jdeme se schovat. Tak si mějte. A jdu dělat jako, že počkej, já musím se vymyslet. Však přijde Heidi. Já jsem se vymyslel, k tomu pásy, samozřejmě, fotce si tam pásy.
A já budu dělat normálně teď to. Já budu dělat jako, počkej, že mi něco, že mi něco nějak. No vlastně to nemusím ani dělat. Fuj, tak smrť benzín, ty vole. Já budu dělat. Mě bolí hlavička. Konec, jak se Heidi zachová, samozřejmě nic mě nebolí. Už se těším na neděli, až se oholím. Nejhorší je takhle jako natáčet, když jako nemá s kým mluvit, no ale. Jo, pan tam někam telefonuje rukou. Ty vole, po mně. A Heidi nikde. Baha, baha, abych tam pro ně nemusel jít. Tu jestli mě někdo ukradl Heidi, vole, tak to bude koukat asi. To tak to bliká, ty vole, to je možný. Kde mám Heidi? Hej. Ty vole. Začíná to být divný. Jestli mi nevrátit Heidi, vole. Tak vám tam ty regály, vole, celý rozkopám, vole, to vám říkám na rovinu. Jo, už jde Heidi. Naštěstí jde Heidi už. Díky bohu. Si musím hlídat. Nikdo neví. Nikdo neví. Jež mám se skopat tu svůj sračku, ty vole. To tu vám ukážu ještě. Ukaž mi tuto. Ne, jo, to je. Tak já to nechám u sebe, jo? Jo, nechám u sebe. Tak, teďka sledujte. Co Heidi pije, jo? Byste náhodou chtěli někam pozvat, jo? Po dlouhé době vychází video vlastně kvůli tobě vlastně. Já jsem to nechtěl vydávat, tady to všechno. Ale ještě nic nevydal, kecám. No, tady to bude dneska vydaný už. Jo? A sleduj, co Heidi pije. Belgickou omáčku. No, tak děkuju za autorský práva. Ano, tak. Dobrý. No. Ještě přejít tady pána, vole, máme to všechno už. A pak co ještě bys mohl? Nemel furt. Jo, dobrý, tak jim díkou. Takže tady to pije. Můžu to ochutnat? To zavřený ještě. Taková ježiš, půj, teď jsem si uvědomil, že potom můžou taky nic můžu. No, tam šahá spousta. No, právě. A já jsem to slyšel na pusy. No nic. Co? Řekněte ještě jednou tady všem. Jo, dobrý. No, tak to víme už, ne? No, dobrý. Nic. Nic a je to studený, ale pěkně. Já mu, jo. A můžu říct, že Heidi je zima, už má studený ruce. A upřímný srdce. Ty jako začal srpovat nebo co? Ne, to se říká. Já jsem tak začal rapovat. Já jsem nejlepší rapper, to víš? Ty, jo, to je určitě. Chceš hodit nějaký rap? Ne, nechci. Po dlouhý době? Ne. Já jsem dlouho nerapoval. Ne. Tak proč ne? Rapuj si na záchodě. Vybej roz z toho kůra kudy, jo. Tak počkej, tak já ti řeknu. Máme tady auto. Počkej, taky ne. Vracu zpět. Je tady sloup. Budeš mít z toho hope. To je co? Hope? To je nový slovo český, teďka jsem vyslal. Počkej. Jestli máš sloupa, možná ti z toho houpla. To taky ne. To taky nesedí, ty. To prostě ne. A jde to, já to umím. Vidím zelený koš, budeš mít z toho pěknou moč. Budeš něco. Co? Co to říká, budeš z toho něco. Kdo to říkal? Ty to říkáš. Co neřek? Fakt. Neblbost, to jsi říkal špatně, tak znova. Máš tady třeba rozcestí, můžeš jet doleva, doprava, anebo... Doplesí. Anebo naštěstí, počkej, nech mě repovat, ne? A nebo naštěstí pojedeš rovně, protože jedeme do rovně. Víš, kde je roveň? Ne, já taky ne. Tak, no nic, asi to nechám. Počkej, tak budeme hodit nějaký 18 plus rap. Hoď mi nějaký ten. No, jako beatbox. A tak dělej. Nebudu dělat. Dělej. Pojď tam hodit beatbox. Tak tam dej jenom tu. Já nechci, aby se repoval. Aha, ale já jsem rapper a už se toho bohužel s tím moc neper. Protože to je to můj život, který... Prostě jsem rapper. Já myslím.
bych tady jako pozdravil a dělal bych tady reklamu. Tak, takže se asi mějte a asi opravdu asi ten... Hoď tam aspoň. Ne. Dělej. Ne. Ty pohá, tak ty nedělej tu. Tak udělej tu, no, pojď. Nebudu dělat tu. Tak dělej tu. Ne. A ty pak viděl, že natáčím, jak to natočil. Hoď tam tu, aspoň. Ne. No nic, tak jsme doma. No, pojď, ne. A furt. Vidím, jak to budeš vynášet. Ne. Co? No, ani. Ne. No, pojď. Ne. Pojď. No nic, tak... Kdo mi to tam zase stojí? A možná z toho bude mít... Mám auto. Krojí. A jo. No nic, my jsme doma, takže mi to... No jo. Co jako, tady nemá to, dobrý den. Tady jdem pak nevím, že natáčím. Ne. Tady nemá nějaký to. Tady nemá nějaký, vole, ty. Tady víš nějaký značky? Kolik to stojí? Kolik ti to stojí? Tohle stálo. Kolik to stálo? Nebylo to málo, ale nevím ne, to. Ne, to jsem měl sekli. Co sekli? To běží. Předtím to stálo. Co? Tohle jako mi myslíš tamto? Aha, je to tady, takže... Co, dej mi napít. Mm-mm. Dej mi napít, nebo z toho budeš mít... Tohle ty zapít. Nemůžeš. Proč? Dej mi napít, nebo z toho budeš mít zapít. A ty nevíš, co to je zapít. To je až fakt napít, jo. Tyhle kafe. Hehe. Tak, a teď si se mnou užívej. Takže nazdar, kozel. Tak budeš běhat nahoru, dolů. Nekus a nelábej. Možná bude pokračování.